Tak, zdravím vás. Byste neříkali, že tu píšu jenom nějaký teorie a praxe nikde, tak vám ukážu, jak vypadá sekání dřeva v mém podání. Jo, vybral jsem si schválně takovýhle pěkný sukový parchan, který je trošku těžší. A ukážu vám, jak by mělo vypadat jednoduchý sekání. Sekra váží třeba 0,5 kg, což je optimální váha. První ranou si ho naseknete. Žádná síla, prostě vlastní váha. Máte přepůleno a už je to hračka. A už jenom jedete. A štípete. I když kalachem spíš trháte na kusy. Jo. Zase čím menší kusy, tím lepší. Líp to schne, líp to hoří. Toť vše, přátelé.